lidi, dneska tady zase u této stejné hry. Dneska to bude part 2 a dejte like, odběr a můžeme začít. Tak, já bych dneska chtěl zkusit nějak to dodělat tady dole. Pro tady tento díl. Bohužel to video, které jsem včera chtěl vydat, no tak se vydalo dneska. To nešlo, nevím, prostě mi to nešlo vůbec. No a já to tady zvětším teda. Hlavně dejte ten odběr a zvoneček, ať vám už nic neuteče nikdy. Teďkom videa budu vydávat hodně. Já klidně budu vydávat víc videí za den. To vůbec vadit nebude. Co to je? Kladivo. Aha. Tak kladivo na nějaké dekorace, ale ty já se úplně nepotřebuju. Tady. Tak, konečně. Jejda, proč je to tak zasekané? No, konečně. Další zahrádku. Tak schválně zkusím. Nevím, nemám už peníze. Škoda. Mám tady rajčata. Až potom si sel. Tak, kde si to můžu vylepšit? Fakt nevím. Tady tyto sem dám. Tady. Šau. Aha, to je na vykopávání. Já si schválně koupím nějaké semínka. On tady tak tancuje. Jaké by jsem tak mohl? Mám jenom 90. Taky jahody si koupím. Tak. Kde dál by jsem mohl? No já nemám ty cihly nějaké. Ještě je nemám odemklé, tak doufám, že dneska je odemknu. Židle. Myslím, že... Ne, to nebudu dávat sem. Aspoň mám nějaký ten materiál. Že mi to dává i zase jakože... Můžu to vyzkoušet? Je. Padá hezky náhodou a je silné to je. Na jeden hit. Mě by zajímalo, kdy mi to zmizí. Celkem jakože zasekané Wi-Fi na moc mi nejde. Já si podívám, jestli tady už nevyrostlo.
fakt nevím. Tak, já si to udělám, ať mám v zásobě. Z čeho by jsem tady tak mohl dostat peníze? Vím, že z toho prodávání, nevím. A i z tady tohoto. Tak to je fajn. Tady to bylo. Za 250 rubl. Tak já si tady nějaké tyto věci vykraftím a začnu dělat. Takže nevypadají špatně ty kostky. No nevím, jak to mám nazvat. Tady bambus budu potřebovat. No. Zkusím, mě by zajímalo, na jak dlouho to budu mít ještě. Když by mi to nějakým způsobem zůstalo navždy. Žádné včeličky. Já mezi tím, co se mi budou dělat ty breaky a už nemám ty breaky. Nemám. To tady zvětším. Ajajaj, 110. Tak, mám na to už, ne, jenom 100. Tak to jsem asi celkem slepej. $125. No, ale ten ostrov už je velký. Zlatý tam byl. Zatím naštěstí nepotřebuju ty hejbély. Já dneska možná udělám 2 videa. Možná. No já tady... Ať mám ty nějaké hejbély, když tak někdy do zásoby. Nová surovina. Kolik? Ne, nebudu. Já navíc jsem na 0. Takže já nevím ani z čeho by jsem to koupil. No. Jak? Co tady je? Nějaké upgradey. Mě furt zajímalo, co mám dělat. Aha, to možná budu jakože prodávat. Si jich tady 15 udělám. Ať mám když tak peníze z toho. Oni tam mají i sopku. Úplně velká sopka to je. Tady. No ještě 9, no tak 6, 5, 4, 3, 2. No já už to tam můžu dát. Bambusy! Jo! Ty jsem potřeboval. Takže já si vylepším potom krumpáč. No já se podívám, kolik bambusů. Tady 400 bambusů. Tady kolik? Taky 400, ale tady potřebuju i něco jiného. Může se, jo, konečně se to tam dalo. Ještě se mi jich hodně dělá, těch
kostek, nebo co to jsou. To je zase zlatý, no tak já moc zatím toho bambusu teda, že nemám. Nevadí, ale budu za chvíli mít. Mě by zajímalo, skud mám vzít včelu. Včelku. Třeba tady, že by jsem si koupil. Nikde ani tady ty... Nevím. Si pozbírám borůvky. Sel. Teďkom budu aj bohatý z toho. Já jsem málem prodal svého pejska. To ještě jak toto. Skoro 300. To není vůbec málo. Takže já to tady taky zvětším. Že a další tady ty zelené plánky. Jejda, to nejde. A mě štve to, že je to tak jakože zasekané, že to trvá, než něco dělá. Jejda, Wi-Fi, no. Za chvíli to tady bude rychlejší ten čas, zrychlím to video, aby jste se jenom nekoukali, jak já tady těžím teda. Takže za chvíli. Když otevřu tady toto, tak to bude dvakrát rychlejší do té doby, až budu mít vylepšenou sekeru a krompáč. Takže to tak budu potichu a budu si šetřit ty věci. Ale mě by zajímalo, kdy mi skončí tady tyto věci, ale nevypadají vůbec špatně. Celkem líbilo, ale 700 robuxů za to fakt nedám. To fakt ne. Já už asi nemám. Tak. Další zlaté. A teďko začíná, aby to bylo rychlejší právě teď.
vylepšené věci. Nově jsem získal železo, což si tam možná všimnete v tom videu. Bambus jsem získal. A toto pro dnešní video asi bude všechno. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr a uvidíme se příště.